Tak, další signál 83 a už vidím, že je to tady a je to mincička a je to mince měděná a je to 5 desetinek 1859 Vídeň pecka. Takže takový malá droboť. Jinak já vám připomínám, tento týden soutěžíme, neboli soutěžní otázka pro vás je, čím jsme začali hledat, přátelé, jakým detektorem, značkou, pokud napíšete do tady tý, neboli pod tady to video, správnou odpověď a pak do dalších videí, které já budu se tímto připomínat, tak vás dám do soutěže o čistící prostředky na měděné stříbrné mince s nějakým návodem, postupem, a něco vám k tomu přibalím, takže další soutěž, jinak soutěž z minula mince z Korziky. Zítra odesílám výherkyni. Ano, přátelé, je to výherkyně. No a mince zítra poputujou až na Slovensko, pokud se nemýlím. Takže zdravím na Slovensko výherkyni. A jinak jsem komunikoval v týdnu s Lenkou a tento rok nám hledačka nevyjde. Tak se už těším na příští rok, protože jsme se tak nějak už nastínili, že příští rok bychom vyrazili. To je jenom tak pár informací, no a já postupuji dál, přátelé.